Moje dnešní snídaně, čočka z curry, salátek, kávička a chia semínka. Včera jsem se tady ubytovala. Tady tímto jsem si ještě před odchodem ustřihla vlasy. Nevím, jestli jste si všimli, na předchozích videích jsem tady měla takový jakýsi sancoury, protože mě to stříhala moje profi kámoška. Tak jsem si to trošku zarovnala. No ještě to budu muset asi trošku. Tak jsem vyšla z chajdy a tady pán Vlado mě šel doprovodit. U něho jsem teďka bydlela v té chajdě. Už jsem za městečkem, šlapu si to lesíkem. Všude okolo mě borůvčí. Kdo kromě mě má rád borůvky? Medvědi. Ten pán byl tak zlatý, on sotva chodil tam o berlích a stejně mě šel jen tak doprovodit. Vyprávěl chorvatsky historii tady toho místa a spojitosti s Českem. Byl fakt milej. Pak jsem potkala ještě jednoho staříka, který taky byl nadšený, že mě vidí. Říkal, že se nemám bát a ať si dávám pozor na medvědy. Nevím, jak má člověk něco ujít, když prochází kolem takového množství borůvek. Tak se mi za kapličkou objevily docela pěkné výhledy. Není to špatný. Já vůbec nevím, jestli to na videu vynikne. Ta barva je fakt super. Já se tady asi někde vysleču a půjdu se vykoupat. Tohle vůbec není špatný. Pán u vstupu do Národního parku mě neskásnul, protože jdu via Dináriku. Tak jsem u zdroje řeky Kupy. Barva je to teda úplně magická. Pět hodin večer a do cíle ještě daleko. Naštěstí jsem tady na téhle super cestě, kde jsem si řekla, že když tak něco stopnu. Takhle to tady vypadá. Tak jestli něco pojede, tak mě to určitě zastaví. Byl to super neprůstřelný, ultra super duper plán. Tak po krásném dni si dneska užívá kempu v Belevodici. Tak dobré ráno, hlásím se ze dne číslo 8. Včera jsem měla Zero Day, večer mě došel Jirka, takže jsme dneska zase tady zakempili spolu u Národního parku Rysňák. No a tady visí náš dryback s jídlem. Zkoušeli jsme dneska poprvé pověsit. Techniku ještě musíme trošku vyladit, ale dryback přežil, asi se o to v noci nikdo nepokoušel. Když Jirka říkal, že něco slyšel, já nevím, já jsem spala. Tak zdravíme z cesty na Rysňák. Rysňák je podle slova rys, že tady je 100 rysů tady v tom národním parku. Jsou tady rysy, medvědi, dneska pěkně peče. Šlo Serova chata, 1418 metrů nad mořem. Tak jsme na Velkém Rysňáku, tam vidíme velký sněžník, slovinský. Tady ten koupeček přímo uprostřed. Tam jsme byli před pár dny. Je to pro nás velký moment, protože poprvé vidíme moře. Tamhle úplně v oparu Velebit. Teď jsme tak pár kiláčků vzdušnou čarou od moře, koukejte. Je to obrovský pokušení. Gornie Jelenie, tady u zhořelé hospody, kde točí vávali staropramen. Hnedka u dálnice, která vede k moři, jsme našli spásnou studnu. Budeme si zde čepovat vodu, protože jsme celý den byli bez zdroje.
Jirka teďka zkusil spustit dolů PET-lahev, aby jsme nabírali víc vody, protože přes Ešus to šlo docela pomalu. No, tak to je mnohem lepší. Jirko, tak co se stalo teďka? Ryba mi uplavala, utrhla mi návnadu a teďka je ve studni, takže jsem už špagát do sebe. První háček nezafungoval, tak Jirka si tedy své pomocí vyrobil jiný 2- až 3 háček na menší ryby. Skutečné, ale on vytáhl ten špagát. Litr vody. Tak po nabírání vody jsme se vydali hledat už nocleh. Na mapě jsme uviděli něco, co vypadalo jako turistický přístřešek. Nazývali to Dom Izvidača. Takže jsme se sem vydali a zjistili jsme, že to je soukromý pozemek. Naštěstí byla paní ale moc milá a nechala nám tady místečko na kempík. Vrchol Tuhobič. Cesta byla náročná, ale výhled stojí za to, protože opět vidíme moře. Tady vždycky milion mušek vyletí z buše. Máme to všude na sobě. Fakt prostě jak kdyby sněžilo. Tak se tady prodíráme směrem k městečku Lič. Cesta není špatná, občas chvilku trošku zarostlá. Dálce jde slyšet dálnice směrem na Rijeku, kterou jsme viděli před chvilkou z vrcholu Tuhobič. Tak jsme ve městečku Fužine, kam jsme se dostali díky stopu, protože v Liči jsme potřebovali doplnit zásoby a obchod už byl zavřený, protože zavírá ve všední dny ve 14 hodin a teď se tady koupeme. Nad náma je dálnice, no, ale je to tady pěkný. Tak jsme strávili noc u skautíků ve Fužine, měli tam opuštěný tábor, tak jsme toho využili. Teď se budeme škrábat na kopec Jelenica, Vyšenica a dost peče slunko, takže bude určitě náročný den, ale těšíme se, už máme za sebou asi 6-7 kiláků. Občas nám přijde, že jsou třeba 2 cesty vedle sebe a jedna z nich je krásná a druhá hrozná a ta horší je vždycky Via di Narica, tak tady příklad. Tady zátaras na cestě v podobě polomu a tady krásná čistá cesta, tak samozřejmě Via di Narica vede tudy. Tady u Kalužiny vidíme zajímavé stopy. Jsme se na vrcholku zapsali do vrcholové knížky, tak si o nás třeba někdy přečtěte. Tak jsme podle mapy.cz došli k vodnímu zdroji, ke Studánce. Vypadá to následovně. Jsme docela zoufalí, takže jsme si odsaď vodu vzali a filtrujeme. Jsme možná našli hlívu ústřičnou. Nemáme signál, aby jsme to zjistili, takže to zkusíme a uvidíme. Ne ve smyslu, že to zkusíme ochutnat a uvidíme, jestli přežijeme, ale zkusíme si to ještě nějak pozjišťovat. Jsme tu. Že je hora nejvyšší, to neznamená, že je nejkrásnější. Malé hory mají mnohem hezčí výhledy a hezčí trasu než ty vysoké. Taky přesto, že už bylo 7:30 večer, tak jsme na vrcholu Bitoraje potkali ještě 2 Chorvaty, kteří uměli česky. Jeden z nich měl rodinu v České Lípě. Teď jsme slezli tady dolů k chajdě Bitorajka, která je naprosto super, odemčená, krásná chajda s elektřinou, kamínky a posezením. Jak to vypadá nahoře, Jirko? Nahoře je to v rekonstrukci a zaprášené, já si myslím, že dneska budeme spát někde tady. A ještě uvidíme, ale jako krásná chata. Jsme zburcovali všechny známí, protože jsme pozbírali, co si myslíme, že je hlíva ústřičná, nebo nějaká hlíva. Děláme si k večeři, takže možná tohle je poslední můj vstup.
Tady je výsledný produkt těstoviny, pohanka, chia semínka. Tady máme i atmosféru se svíčkou. Pak jsme se z Bitorajky vydali do další destinace a narazili jsme na naši první zmiji. Je to teda miminko. Chudák. Stopujeme kamion. Čau. Stoj. Tak jsme si to štrádovali asi 3/4 hodiny úplně špatným směrem, tak jsme si museli vracet. Jede kamion, tak jsme si ho zkusili stopnout a pánové nám zastavili. Nacpali jsme se jim do kabinky, bylo nás tam ve výsledku potom asi 5. Ušetřili nám dobrou půl hodinku štrádování po cestě, kterou už jsme zbytečně našlapali, takže děkujeme. Tak jdeme zase špatně, nemůžeme trefit tu správnou odbočku. Ušli jsme špatně zase tak asi kilák, takže se vracíme a pokusíme se to trefit a jestli to nevyjde, tak asi prostě krosneme nějak přes les nebo já už nevím. Cestu jsme našli, byla tam taková vybledlá cedulka. Teďka jdeme po takové krásné cestičce, která vypadá, že neexistuje, takže ji budeme muset trošku prošlápnout. A další část překážkové dráhy. Městečko Mrkopalj. Tak se nacházíme ve vesnici Tuk. V Mrkopali jsme doplnili zásoby, takže máme těžký bágly. A taky jsme se tam potkali s thru-hikery, kteří jdou z Bulharska od Černého moře přes celé Španělsko k Atlantiku. Ti mají za sebou asi 2000 kilometrů a ještě hodně před sebou. Zdravím z dnešního nocoviště. Dneska jsme totálně na území medvědů. Jsou tu všude cedule a hlavně jsou tu všude jejich stopy. Budeme určitě věšet jídlo a dneska spíme jenom s moskytiérama takto. Naučili jsme se je věšet jenom takhle na tyčku. Musíme přivázat dry bag na lano. Nevytáhli jsme to tak vysoko, jak jsme si představovali, ale lepší než nic, hlavně, že to nebudeme mít u spacáku. Dobré ráno, drybag vydržel a my si teďka dáme snídani a vydáme se na cestu. Tak jsme našli studnici, voda v ní je trošku špinavá, tak jsme si vymysleli systém, že si přes oblečení filtrujeme první várku. Tak se hlásíme z vrcholu Samarských stěn, 1302 metrů nad mořem, docela už techničtější terén, ale stojí to za to. Naše cesta teďka vypadá takhle. Tady tím jsme právě prošli. Pokračujeme, teďka nás tady překvapila taková strmá stěna dolů. Se tady škrábem na vrchol takhle po řetězech. Tak jsme na vrcholu. Je 7 večer a my jsme došli do našeho hotelu pro dnešek. Tady do takové krásné kuči, ta je teda ale zamčená. Tady nahoru po schodkách, tady. To potom vede ještě k tojtojce. Tam ta chata je zamčená a jsou na ní nápisy, že se tam prosím nemá nikdo snažit vloupat, že tam žádný jídlo ani pití nenajde. Je tam napsaný You're welcome to sleep in the hut, která je tady. A to vám teď ukážu, to se nemůžu dočkat, až v ní zakempíme.